pít vstupenky ke seanci a vaším úkolem bylo zavolat na linku 210 323 323. Tome, měl by tam být Richie, slyšíš nás, Richie? Ano. Je, chudák malej, chudák ani nevím, čeho. Dobrý, tak jdem na to. Mama, please don't wanna hide me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Náhodou tu zprávu, kterou neznat, dlouhý.
Ich halte die Welt an, die Zeit steht still. Du bist das Einzige, was ich will. Ich fühle dein Haar.